Irsko chce omezovat svobodu slova pro dobro LGBT skupin. Syn amerického prezidenta má další daňové průšvihy. Ponorka Titan byla komunikována i politicky. Progresivisté se radují, že si moře vzalo bohaté lidi. Macron si dal pivo s ragbisty a má kvůli tomu průšvih. A počasí autor knihy o dezinformacích o klimatu si protiřečí, manipuluje a volný trh označuje za ideologii. Jsou to 26. politicky nekorektní zprávy roku 2023, které toho nabízí mnohem více. Víte, u zpráv, které spáchají brutální puč na Evropskou unii a tento týden dokonce i pomůžou Ukrajincům, nebo se o to alespoň pokusí. Irsko se chlubí návrhem zákona o nenávistných projevech, který omezí svobodu ve jménu obecného dobra. A tak prý chrání transexuály. Zelená senátorka O'Reillyová řekla, že zákon, který by lidi zavíral do vězení i za pouhé držení materiálů, které jakkoliv kritizují LGBT NSDAP ideologii, řekla, že se jedná o nezbytný a důležitý zákon, který, a teď pozor, omezí svobodu ve jménu všeobecného dobra. V textu se píše, že osoba může být vzata do vazby kvůli tomu, že připravuje nebo vlastní materiál, který může podněcovat k násilí nebo nenávisti vůči osobě nebo skupině osob, z důvodu jejich chráněných charakteristik, mezi které patří také genderová identita. Již nyní se lidé bojí, že zákon bude například zavírat kněze, protože součástí křesťanství je mimo jiné propagace manželství muže a ženy což může být chápáno jako kriminální čin nenávisti. Náboženské projevy katolíků tak mohou být trestány vězením, čímž se Irsko může dostat do Československa 50. let, kdy tu docházelo doslova k pronásledování křesťanských duchovních. Senátorka k tomu ještě uvedla, cituji, Když se nad tím člověk zamyslí, tak jsou všechny zákony a legislativa omezením svobody. Přesně to tady děláme, pokud někdo cítí, že jeho život je v ohrožení a on nemůže žít v klidu kvůli názorům jiných lidí, tak je úkolem nás, zákonodárců, abychom proti tomu zakročili. Konec citátu. Jako kdyby tato ta totalitní koza mluvila o sobě, co? V návrhu zákona není jen rozšíření chráněných skupin na LGBT, NSDAP lidičky. Nejen zpřísnění trestu za nějaký čin, kterému se prokáže nenávist jako motiv, ale také je zde navrhováno, aby každý soudce měl možnost vykonávat spravedlnost na základě toho, jak si vykládá špatně definované pojmy, což jednoduše otevírá dveře pro volný pohyb zájmových a nárokových skupin, což může znamenat, že se trestní soudnictví změní na Twitter. Nevím jak vy, ale já měl o Irech daleko jiné mění. Když teď vidím, jak se odevzdávají totalitě, je mi jasné, že takový naivkové si nechají nadiktovat prakticky cokoliv. V politicky nekorektních zprávách 24 2023 jsme se bavili o institutu, který dostává peníze z německé sněmovny a udělal analýzu, na jejím základě tento institut pronesl, že je možné zrušit jedinou skutečnou německou opoziční stranu AFD, které mimochodem raketově rostou volební preference. A už tady máme první skutečně politické reakce, kterým se běžný posluchač nemůže přestat divit, ale reálně je to něco, co od progresivních politiků čekat prostě musíte, tedy totalita. Místo předsedkyně CSU a zástupkyně předsedy jejich poslaneckého klubu Dorot Bérová byla hostem rozhovoru s názvem Jak chcete zastavit AFD? Tam se vyjádřila v tom smyslu, že pokud by existovala jakákoliv šance na to, že by šlo celou AFD, která se z 20 dotahuje právě na CDU, určitě by to udělala. Doslova. Ano, skutečně. Fašounská rádoby demokratická postavička německé politiky chytá doslova Hitlerovy maníry, zatímco z problémů, kterými si Německo i vinou migrační politiky právě CDU, obvinuje opozici, kterou by nejraději umlčela a zakázala. Tomu všemu sekundují německá média, která hýří nadšením z dalších vln migrantů do Německa. Tleskají tomu, když nějaká koza řekne do televize, že budoucí Němec bude snědý a bude nosit burku, a doslova touží potom, aby se volalo po umlčování těch, co tohle všechno kritizují. Jsem tvrdý, slyším v hlavách některých z vás. Ale uvědomte si, že mluvíme o političce, která se vyjádřila v tom smyslu, že nejvíce konkurenční stranu raději umlčí, zakáže, než že by se s ní chtěla férově utkat v demokratickém souboji, kterému se říká volby. Bérová se také pustila do nově vznikajícího hnutí svobodných voličů, které je obviňováno z toho, že jen rozšiřuje řady voličů podobných těm AFD což je podle německých fashion, pardon, liptardích dementokratů špatně. Vy musíte mít jeden správný názor, jinak budeme platit instituty, které budou zpracovávat analýzy dokazující, že je možné vás zakázat. A pak poté, co my vás zakážeme, řekneme, že jsme udělali v zájmu demokracie a média nám to sežerou. Stejně jako náme média si žrala totalitní praktiky tehdejší kancléřky Merklové, která označila za smutný den pro demokracii to, že v Durinsku se po volbách do čela dostal liberál i hlasy zvolených poslanců právě AFD. Což mimochodem soud označil za porušení práv AFD, jelikož kancléřka tímto narušila závazek neutrality. Přesto tehdy vytlačila tehdejšího zemského kancléře z jeho pozice a konala se nová volba, která dopadla jinak, protože AFD byla jejími slovy v podstatě umlčena a tak nebylo možné, aby AFD i přes více než 23 hlasů v tamních volbách mohla spolurozhodovat o zemském kancléři. Neustále porušují demokratické principy, ale prostě si ji furt budou jen brát do huby. Pak se divějí, že Ligi skutečně nenávidí. Syn současného prezidenta Spojených států amerických Hunter Biden pravděpodobně z odečítal náklady na zážitky s prostitutkama. Tvrdí to alespoň několik na sobě nezávislých svědků. Informátoři zdůraznili předchozí snahy americké vlády zastavit vyšetřování korupční kauzy, kde Hunter Biden figuroval na Ukrajině pomocí miliardové půjčky z peněz daňových poplatníků. O předchozích skandálech rodiny Bidenů jsem v roce 2020 natočil video. Svědectví o tom, že až desítky tisíc dolarů za Huntrovy prostitutky skončily v nákladech, jsou však zcela nová. Některé zaučtované položky totiž byly započítány jako personální náklady na osobní zaměstnance kolem Huntera Bidena. Tyto zaměstnance však nikdo, kdo se nezúčastnil nějaké Hunterovy swingers party, neviděl. Jedna se například mělo o výplatu asistentce z východního pobřeží USA, která je ve skutečnosti prostitutka. Známe jsou platby v hodnotách tisíců dolarů, z kterých pak Hunter Biden nemusel platit federální daně. Přičemž tyto platby nebyly za nic jiného, než za řádění v nočním klubu s lehkými děvčaty. Další platba tentokrát je v desítkách tisíc dolarů, která byla dána do nákladů a ulevila tak Hunterovi Bidenovi na placení daní, byla za údajné členství v klubu golfovém, ale nakonec se ukázalo, že je to klub sexuální. Podle již smazaného, ale archivovaného příspěvku na Instagramu uvedl majitel jednoho vyhlášeného klubu v Beverly Hills, že Hunter Biden byl skutečně jeho členem. Nicméně později byl vyloučen a to zkrátka proto, že je to kreten a tak se taky chová. A podobných plateb existuje víc. Lze tak s trochou nadsácky říct, že úlevami na daních podskytly Spojené státy americké slevu Hunteru Bidenovi, synovi současného prezidenta Spojených států amerických, na řádění s děvkama. Jedná se tak pravděpodobně o porušení zákona jak o účetnictví, tak samozřejmě o prostituci. K tomu ještě musíme připočíst, že Hunter Biden již sedí na lavici obžalovaných kvůli jiným daňovým únikům. Tam se se soudcem již domluvil na dohodě o vině a trestu a nejspíše tedy schytá daleko nižší trest než jiní lidé za podobné daňové delikty. Myslíte si, že pět let starý průšvih syna současného diduly, který má být prezidentem USA, budou prezentovat česká mainstreamová média? Ne. Ta si raději vzpomenou, že Donald Trump v roce 1960 nějaký ženský pochválil kozy a tahotek žaluje. Nebo něco takového. Tento týden nešlo nezaznamenat zničení ponorky z turisty, kteří se chtěli podívat k vraku lodě Titanic. Nikdo implozi neměl šanci přežít. Co se ale kolem tohoto tématu semlelo na politickém spektru, by vydalo na scénář k nějaký podělaný grotesce. Poté, co se v médiích zprávy o ztracené ponorce objevily poprvé, našli konzervativci starší příspěvek o tom, jak se majitel firmy, která ponorky provozuje, vyjadřoval k tomu, že nehodlá zaměstnávat 50-leté bílochy se zkušenostmi, protože tito by nebyly dostatečně inspirující pro mládež. A tak se začalo spekulovat o tom, zda zase neplatí pravidlo go woke, get broke, což volně a nyní trefně můžeme přeložit jako buď progresivní, půjdeš na dno. Nyní je to dno skutečně symbolické a nejenom ekonomické. Na palubě zahynuli bohatí a úspěšní podnikatelé nebo například syn jednoho z nich. A to se zase naopak doslova líbilo progresivistům, kteří jsou ve skutečnosti komunisti. A tak začaly vydávat rádoby vtipné obrázky o tom, že oceán začal ze steku z klimatické změny konečně požírat bohaté. A ti si to samozřejmě zaslouží. Množství těch, kteří skutečně jsou rádi, že zahynuli zrovna bohatí, je možná až děsivé, ale většina z těch obrázků jsou od amerických komoušů. Kteří si reálným komunismem vlastně ani pořádně neprošli. Aby toho nebylo málo, tak se do situace ještě vložil bývalý prezident USA Barack Obama, který se vyjádřil v tom smyslu, že by sice vyjádřil modlitby ke ztraceným z ponorky, ale druhým dechem vyjádřil znepokojení nad nepozorností médií na loď se sedmisty ilegálními migranty, převážně z Pákistánu, která se potopila při nelegální cestě do Evropy považuje to za skandální. Já tedy považuji za skandální právě to, že zrovna člověk jako barák od bahna, absolutní výtač z klubu výtačů, kteří inspirovali migranty k nebezpečné cestě za ilegálním vstupem na cizí území, nedrží tu svoji drzou kušnu. Proč? Protože ty lidi utopil vlastně on a jemu podobní progresivisti, Vždyť se samozřejmě spolu s novináři a neziskovkami pobuřovali například i nad jedním švédským politikem, který migrantům rozdával letáky s výzvou, ať se migranti rozmyslí jezdit do Evropy, která je příplná. Dostal za to vyhoštění z Turecka a pobouření všech. A právě to, že politik, který chce migrantům prostě a jednoduše vzkázat, že nemá cenu sem jezdit, je trestán, v kombinaci s tím, že zdaní platíme neziskovky, které prokazatelně spolupracují s pašeráky lidí, a bývalý šéf tajné služby jasně řekne, že Německo rozhodně nestojí o zastavování ilegální migrace, jasně ukazuje na to, že ty lidi utopili progresivní politici, prostituti a neziskovky z pašeráky. Proč by tím pádem média zrovna poukazovala na to, jaká muka ilegálním migrantům způsobují a kolik z nich se zase utopilo právě kvůli mediální, politické a neziskovkářské masáži o tom, že jsou všichni v Evropě vítáni. A vidíte, kam jsme se to dostali. Imploduje ponorka a my se bavíme čistě o politických tématech, kterým je Unii, médii a politiky a neziskovkami pořádaná ilegální migrace do Evropy. Díky baráku od Bahno, že si opět můžeme připomenout, co jste za bezpáteřní krysy. Téma s názvem Buď progresivní a spadneš na dno má další příběh. Příběh značky piva Bud Light, který se začal psát v době, kdy reklamu mu dělal nějaký chlap, co tvrdí, že je ženská. No a protože pivo pijí hodně i konzervy, začaly padat prodeje, tržby i akcie celé společnosti, která pivo Bud Light vyrábí. Tak to narychlo zopakovaný příběh ve vás asi vyvolá reakci ve smyslu, že ten, koho napadlo, že reklamu pivu bude dělat trangák, není úplně marketiák jak víno. Protože víno, jak zraje, nabývá na chuti. Spíše je to v tomto smyslu marketiák jak víno. A tenhle jeho projekt doslova skisnul. Celková škoda, tedy ztráty firmy, jsou v miliardách dolarů. Tohle je prostě marketiák za všechny prachy, ale asi ne tak za všechny prachy, jak byste si představovali. Jinou představu než úplně všichni, však mají pořadatelé předávání cen, které jsou označovány jako Oscary v reklamním průmyslu hlavnímu manažerovi marketingu společnosti, která pivo Bud Light vyrábí, totiž tuto cenu skutečně dali. Představa toho, že dostanete marketingového Oscara za reklamu, která vašeho majitele stála miliardy dolarů ztráty, ale koresponduje se skutečnými filmovými Oscary, které vlastně brzy čeká to samé. Jak jsem již varoval v jednom z předchozích dílů politicky nekorektních zpráv, Oscara budete brzy moci získat jen za film, který bude splňovat kvóty na obsazení různými menšinami a dokonce to budete muset točit na určité progresivní téma. A řekl bych, že pořadatelé předávání Oscarů se z příkladu Bad Light nepoučí. Ve stínu obrovské spoury v Rusku, která z pohledu uživatelů Twitteru a autorů zpravodajství udělala na 24 hodin znájemného vraha hrdinu odboje proti Putinovi, zaniká jedna zajímavá věc, o které si myslím, že bude důvod toho, proč jednou mnozí Ukrajinci po válce s Ruskem vyhlásí nějaký druh války i Bruselu. Ten se snaží seč muže, aby dostal Ukrajince na svoji stranu. Ale přeci jen to není úplně jen tak například Evropský parlament, jediná volená složka EU, která ale nemá žádnou zákonodárnou moc. Jenže se některými jeho usneseními zabývá Rada EU i Eurokomise, odhlasoval jedno z nových usnesení právě o Ukrajině. A v něm stojí například tato citace. Obnova poškozené infrastruktury a průmyslových kapacit by měla probíhat v souladu se zásadou obnova k lepšímu a zelenou dohodou pro Evropu. To by pomohlo přeměnit zemi v bezuhlíkový a digitální moderní evropský sociální stát s tržní ekonomikou. Konec citátu. Vážení Ukrajinci, tahle zpráva je hlavně pro vás. To, co znamená tohle usnesení, prostě v praxi nemůžete chtít, pokud máte alespoň trochu rági, svobodu pohybu, tržní ekonomiku a pokud nesnášíte komunismus, klientelismus a vadí vám ruský či čínský lobbying nechcete. Znamenalo by to, že za pár let nebudou žádná nová auta se spalovacími motory. Museli byste vstoupit na trh s emisními povolenkami a ve prospěch výdělků do Brusele byste si museli nechat brutálně zdražit všechna pevná paliva. Jako přechod by vám musel stačit ruský plyn, pokud co nejdříve nezačnete těžit svůj vlastní a jakože v EU nezačnete, protože Evropa má ložisek dost, ale úředníci jsou proti těžbě. Čína by vás zahltila levnými elektroauty a hlavně ovládá drtivou většinu trhu na větrné a solární elektrárny, baterie do aut, s levnými elektrickými auty, materiály na to všechno, čipy a dalšími materiály, takže byste byli pod těžkým vlivem nejen Moskvy, ale nově i Pekingu a Bruselu. Výjimky z těchto šíleností neprosadíte. A jakmile vykážete neposlušnost, to všechno, jak vám Evropská unie v posledních letech pomohla, vám ráda připomene propagandisticky z vás udělá opět bordelostát s vysokou mírou korupce a problémy s udržením tzv. právního státu, stejně jako to dělají neposlušným Maďarům a vašim největším spojencům Polákům. Budete tlačeni k podepsání istanbulské umluvy, která vůbec neřeší násilí na ženách, ale do vašich škol na ženy dragkvíny a LGBT fanatiky z neziskovek, co do vašich dětí budou očkovat propagandu o tom, jaký je změna pohlaví a zájmy na dle přání vlastně strašně super. Vím, že to nechcete, takže asi nebuďte do té EU tak hr. Na druhou stranu, zemi jako je Ukrajina bych v EU uvítal, protože pokud by nic tento moloch nerozložilo, pak jsem přesvědčen, že vy, hlavně ti z východu Ukrajiny, byste to zvládnout mohli. Nebo minimálně dosti usměrníte bruselské zaslepené levičácké a progresivní uvažování. A dáme si sport. Zaměříme se na rugby a taky trochu na pití piva. No a taky na prezidenta Francie. Jak spolu mohou souviset rugby, pivo a prezident, který se fotí spolu nahými černoušky? No, následující neuvěřitelný příběh, který ukazuje, že když se levičácký populista zkouší zavděčit všem, většinou se zaslouženě nezavděčí vůbec nikomu. Macron totiž zašel za rugbysty z Toulouse do šatny. Byl to po finálovém zápase tamní ligy. Poté, co přišel gratulovat mistrům, ti ho podnítili k vypití piva na ex. Kdo by to byl do milovníka starších dam a mladších černoušků řekl, ale Emanuel to zvládnul. Třeba doufal, že se bude líbit bílým heterosexuálním voličům. Místo toho proti sobě opět zažehl oheň, tentokrát však od vlastních, od progresivistů. Podle nich je to toxicky maskulinní a také to vyvolává pochybnosti ohledně boje proti alkoholismu. Takže Macron, který má manželku, učitelku a matku v jedné osobě a fotí se se sexy afričanama bez triček, je najednou toxický maskulinita tak to tím pádem může být i průměrný účastník Prague Pride v kožených tangách, ty bláho. No, to jsme to dopracovali. A zrovna je to snad úplně první věc, kterou Macron udělal a nepřišla mi bytostně odporná. Ještě víc než aktivisti, co osočují někoho, kdo vypil pivo z maskulinity, mě děsí 12% hlasujících čtenářů novinek CZ, kteří se pohoršují nad tím, že si vysoký politik dá s ragbistama pivo. Kámo, u nás ve sněmovně se jednou na řečnickém pultíku hrál na kytaru a zatímco v jiných státech se alkoholismus řeší jako nemoc a u nás, když odmítnete pití, se vás kámoši zeptají, proč, jestli nejste nemocní vy? A 12% z vás, členů Národa alkoholiků, pobouří Macron, co pije pivo? A vážení aktivisti, aby vás Macron potěšil, příště si do chřtánu narve dlouhej, tenkej chleba. Ukáže tím náležitost s LGBT komunitou. Problém vyřešen, nemáte záč. A dáme si kulturní frontu. Na začátek připomenu, že veřejnoprávní český rozhlas pořádá projekt s názvem Společnost nedůvěry, kde je tvrzení, že migrace do Evropské unie je organizovaná s cílem vyměnit obyvatelstvo za totální konspirační blábol. A pokud tomu věříte, tak stejně krůček od alubalové čepice. Taky již mnou osobně několikrát omílaný rozhovor s bývalým šéfem německé tajné služby, který pro Echo 24 jasně řekl, že německá garnitura nechce ukončit ilegální migraci do Evropy a neziskovky, které migranty pašují, dostávají tučné dotace i z našich daní přes brusel. Tak se pojďme pod tíhou těchto tvrzení podívat, jak to vypadá v mekce ilegální migrace v Německu. Tam totiž došlo k další hromadné bitce na koupališti. Skupina jižních výrůstků tam zbyla a topila bílého mladého Němce. Ten, když tuto věc vyzradil svým příbuzným, se nestačil divit. Jižané se s Němci pustili do bitky, která zdaleka nebyla první a asi nebude poslední, co se v Německu odehrála. Zúčastnilo se zhruba 40 lidí, což je na Německo docela slabota, protože rekordy jsou stovky. A je z toho i krásné video, které působí jako reklama na nejluxusnější německý koupáky, kde má asi každá žena reálnou šanci na bukake, a to dokonce bez ohledu na to, zda ho chce nebo ne. A konečně se ukázalo, že všichni ti xenofobní fašisti, jak byli takto kritici bezbřehé migrace, s vážnou tváří označování i v českých veřejnoprávních médiích, měli opět zase znova pravdu. Ukazuje to alespoň článek, který vyplodila redakce i dnesu. Tam se píše o tom, že v Německu přibývá celých škol, kde jsou bílí němci v menšině a má to pár vedlejších účinků tak například díky migrantů následují proroka Mohameda a skrze jeho tzv. náboženství míru, v pocitu, že to tak dělat mají, šikanují své nemuslimské spolužáky, které bychom s sáskou mohli nazvat nevěřícími psy nebo spíše nevěřícími štěňaty. Zní to sice rostomile, ale muslimové psy nesnáší. Jako příklad toho, jak Německo nechalo islám předůst přes lavu, je v článku uvedeno například gymnázium Mikuláše Kusánského muslimů je tam 324 z 552 studentů. Tam asi na kresbu Mohameda jen tak nenarazíte. Škola na stránkách vyzývá k rozmanitosti a mezi tím tam malí islamisté, jak to již přiznali německé úřady, nábožensky šikanují své nemuslimské bílé nevěřící psy. Podle některých odhadů čeká podobnou budoucnost, kterou nyní prožívá toto gymnázium celou německou společnost během následujících pouhých 15 let. Takže si to schrňme. Někdo roky láká do své země muslimy. Neustále zamlčuje nebezpečí islámské ideologie. Platí neziskovky, které spolupracují s pašeráky muslimů. Podle tajných služeb neexistuje žádná tendence to zastavovat a už se to mění v náhradu obyvatelstva za muslimské. Přesto to, že migrace do EU je pořádána za účelem výměny obyvatelstva, označí veřejnoprávní český rozhlas za konspirační narrativ. A německá vláda místo toho, aby se z posledních let chytla za nos a něco s tím začala dělat, reálně hovoří o zákazu jediné skutečně opoziční německé strany, která si dovolila to kritizovat. A máme tu dezinfočasí. Budeme se bavit o takzvaných klimatických dezinformacích. I na nich se zřejmě dá dobře vydělat nějaký hezký státní peníz, z našich daní a tak se na toto téma asi brzy nabalí nějací noví elfové a cemperové. Jako kdyby nám nestačili komunističtí příznivci a propagátoři tzv. ekonomiky nerůstu. Jeden autor jménem Vojtěch Pecka o tom dokonce napsal knihu a okamžitě, naprosto instantně, má rozhovor v českém rozlase. Jen doplním, že například příznivci svobody slova mají s nějakým prostorem ve veřejnoprávních médiích smůlu, ale bombardování alespoň jedním takzvaným bojovníkem proti dezinformacím je u českých veřejnoprávních médií normou a samozřejmostí. Kniha Továrna na lži má tak jistě zajištěnou uměle zvýšenou poptávku díky marketingu, který platíme koncesionářskými poplatky a kterému se nám, kteří máme špatné názory, nikdy nedostane. Pecka v jedné části rozhovoru učinil perličku, na kterou bych rád upozornil. Nejenže řekl, že tzv. klimaskeptici nepopírají existenci klimatické změny, jen podíl člověka na ní. Aby o pár odstavců níže dodal, že popírání změn klimatu je spojené s tzv. ideologií volného trhu. Ano, přátelé nejenže si protiřečí, ale bez oponenta dostane ve veřejnoprávním rozlase prostor člověk, který volný obchod označí za ideologii. A to není všechno. Na konci článku nám pan Pecka řekne, že ropní lobbysté, což jste asi vy všichni, kteří nechcete Green Deal Greater Set Komunismus, nebo pouze remcáte, označují ty, kteří chtějí řešit změnu klimatu za agresivní progresivisty, kteří chtějí zavágit ideologii takže on označí volný trh za ideologii, aby pak řekl, že ostatní kolem něj označují lidi jako on za ideologii. Je krásné, že za koncesionářské poplatky dostane prostor skutečný komunista, co si protiřečí, a každého, kdo má jiný názor, označí za nějakého posla lobbyingu a nebezpečné ideologie volného trhu. Sice volný trh byl jednou ze záminek, proč jsme vstoupili do Evropské unie, ale znáte to. Vývoj a tak. Jo a ten vývoj u něj je také super, protože narazil na to, jak mnoho předpovědí klimatických alarmistů za posledních 100 let jednoduše vůbec nevyšlo. Nazval to přelomy. Takže když lže, straší a se strachem obchoduje klimatický alarmista, tak je to převrat. Ale ostatní je samozřejmě jasná dezinformace. Jen abyste věděli, jak oni přemýšlejí, a asi, jak si oni myslí, že máte přemýšlet vy?